Meteorologové varovali před náletem na Ústecku nebo Liberecku. V Pardubickém kraji museli dopravou vyrazit desítky silničářů. Místy tam během několika desítek minut napadlo až 5 cm sněhu. Je krátce po 4. hodině raní. Ivo Koul se chystá vyjet se svým sypačem. V Holinsku a okolí má na starosti silnice druhých a třetích tříd. V noci se cítelně ochladilo a začalo sněžit. Já jsem asi kolem 100 km a to je dost, ne? To je dílku. To byla první dílku. To byla první dílku. Vrátit si vyslužení a pak do proti všechny poslání. Ale radši ne. Я сам не могу, я сам не могу, я сам не могу, я сам не могу.